Yep.
morgen mal überlegen, ob einer mal die Kugel weglässt. Und du 29er. Damit der wieder aufeinander läuft, zweimal. Shabalik. Yes. In the table 11. Okay. Defense. I can't jump. It'll be okay. Protože Adam, když bude junior, hrát tuničko, tak bude hrát proti mně, ale proti Devosovi. A Devos byl věc. To stejně. To je tím, jak mají ten systém udělat. A udělal bych buď 16 nebo 8 skupin. Kdyby na 10, největší blbost. No, sere, buď 16, 8 nebo 2. Ale kdyby udělal 12 nebo 2 skupiny víc, tak máš všude 4. A ve dvou máš 5. To zase to špatně hraje.
Tam jsou potom takové... Vždycky se hrají čtyři. To je to stejné. Ale nikdy není pět. Vždycky by mělo posunout 50%. Když hraješ vnitř a takhle, to vždycky to uděláme, takže to je... Chci si čísko zvukovat. Ale i na Czech Open, Olmoci. Taky Czech Open, Czech jsou světové, to je všude takhle. Vědem, já jsem předvěděl na Czech Open. Takže tam máš skupiny a taky. Radim Moravy hrál do Czech Open a měl 4 skupiny, 2 postupy. Potom v kvalifikaci a už potom hlavu. Finding another table? Maybe go another table. Semifinále. Do semi, jo. Třeba. Nějaká cena? On bude jít plat.